seniorského celku neobešel, když často stojí v ústraní a často na samém startu bohatých kariér úspěšných hokejistů. Přivítejme prosím trenéry Bílých Tigrů v dětských a mládežnických kategoriích. Dámy a pánové, na let přichází Jiří Kudrna, Vladimír Jiruš, Milan Konek, Jiří Milan, Vojtěch Fiala, Libor Daněk, Jiří Mozák, Václav Lacek, Vítězslav Jankových, Stibor Jech, Richard Lobo, Jan Daněk, Martin Duška a Jiří Zubín. Velký potlesk! Dámy a pánové, nyní je vše připraveno k převzetí poháru prezidenta Českého svazu ledního hokeje. V tuto chvíli vítám na ledové ploše ředitele Typ Sport Extraligy ledního hokeje pana Josefa Řezníčka, kterého zvu na letaší arény v doprovodu nám dobře známého Bílého Tigra Milana Hniličky. Společně s nimi je pozvu na let prezidenta klubu Bílý Tygři Liberec, pana Petra Sidovátka a generálního manažera pana Stibora Jecha. A chybět samozřejmě u nás tady nemůže ani kapitán Bílých Tigrů Branko Radivojevič. Dámy a pánové, Josef Řezníček bude tím, kdo zastoupení za prezidenta Českého svazu ledního hokeje pana Tomáše Krále předá trofej pro vítěze základní části. Nyní už panu Řezníčkovi předám slovo. Dobrý večer všem v Liberci. Já bych jsem zastoupení Tomáše Krále, prezidenta Českého svazu ledního hokeje, chtěl Liberci popřát hodně štěstí do dalších bojů a hlavně poděkovat za prezidentského poháru. Děkuji. Já děkuji panu Řezníčkovi a předávám slovo ještě prezidentovi Bílých Tigrů panu Sidovátka. Krásný dobrý večer všem fanouškům Bílých Tigrů. Krásný dobrý večer. V této úžasné chvíli, kdy si připadám nesmírně šťastný, nesmírně pyšný na celou fanouškovskou obec Liberce, na všechny, co pro Liberec něco udělali, na všechny, co za Liberec hráli, tak bych rád jenom zdůraznil, že za těch úžasných 11 let, kdy tato krásná, fantastická aréna funguje a je otevřená, se nám podařilo, dámy a pánové, počtvrté získat prezidentský pohár pro vítěze základní části. Zdůraznil bych a chtěl bych moc poděkovat všem těm odvážným, který tento úžasný stánek neváhali a bojovali za něj a nakonec ho prosadili a my můžeme odvádět touto fantastickou hokejovou prací a vracet do tomuto městu a užívat si ho. Všem těm, kteří u toho zrodu stáli, za to děkuju a myslíme, že budeme do smrti vděční, že to máme. Za druhý, rád bych poděkoval těm, kteří nejsou příliš vidět. Všem těm, kteří se starají o ten chod tohoto areálu, všem našim damám ve fanshopech, všem ledařům, všem úžasným lidem, kteří se starají o chod, který nejsou vidět, ale určitě jim strašně rádi zatleskáme. Děkuju. Moc bych chtěl poděkovat všem vám, kteří chodíte v takovéhle úžasné kapacitě a naplňujete a fandíte nám celou sezónu. Všem vám fanouškům patří ohromný dík a tento úspěch je pro vás. Děkuju vám. Dámy a pánové, úplně naposled a nejvíc děkuju těm, co se o ten úspěch přičinili nejvíc. Kompletnímu realizačnímu týmu v čele s Filipem Bešarem a celému týmu hokejových Bílých Tigrů. Děkuju a těším se, že to je začátek naší další cesty a že se tady budeme potkávat co nejdýl. Díky všem. Já děkuji oběma pánům za slovo a teď už
poprosím Milana Hniličku, aby přidal šek od Českého svazu ledního hokeje na 1 milion korun na rozvoj a fungování mládežnického hokeje v Liberci. Dámy a pánové, je to tady výjimečná chvíle pro všechny fanoušky Bílých Tigrů. Naši kluci mají 30 výher, 100 bodů a teď už i pohár. Trofej prezidenta Českého hokejového svazu patří libereckým Bílým Tigrům! Ještě. Kluci, samozřejmě, musím dát ještě nezbytnou fotku s pohárem pro vítěze základní části letošní